Tak, já tam mám ještě jednu poslední videjko. To je krátký dokonce. Že YouTube ničí své tvůrce a pak si budeme konečně dneska zahrát, ne? Dneska nemusíme mít tyhle 4-sekundový reakční okýnko. Dneska to asi zvládnem. Jo, já jsem ještě chtěl vidět ten Hearthstone trailer novej. Jak je to dlouhý? To je čistě jako announcement? Nebo je to jenom trailer? Jo, už to vidím. Celkový to je. Tyjo. To mě zajímá, jaký to bude schválně teda, no. Je to extrémně cringe? No tak, proto to prostě musím vidět, že jo. Kdo jiný to může objektivně zhodnotit než já v tomhletom? Dámy a pánové, dobrý den, mé jméno je Huňáč a hned tak na začátek bych chtěl říct, že tohle video bude kecací, můžete si hodit do pozadí, poslouchat ho jen tak do sluchátek, dělat něco jiného do toho, ale je tu pár věcí, které bych s vámi chtěl probrat a proto to dělám jenom takhle čistě pro YouTube. Víte, poslední dobou, pokud sledujete moje sociální sítě nebo záležku komunita na mém YouTube, kde jsem se ptal taky několika lidí, respektive vás i YouTuberů, kteří u mě mají odběr, zda mají nějaký problémy se žlutými dolary na YouTube. Zjistil jsem, že je to problém, který jakoby už existuje docela dost dlouho, ale ke mně se dostal až teďka. Myslel jsem, že je to tím self-certification systémem, který umožňuje vám nějakým způsobem rozhodovat o tom, jestli vaše video má být demonetizováno nebo ne. Možná to tím je, ale co jsem se teďka nedávno, nebo respektive včera jsem se ptal Krajlese, že jestli s tím má problém a jestli to nějak aktivně řeší, jestli se to dá nějak vyřešit. Jelikož jsem koukal na jeho nejnovější video od Agrela, když se na ně podíváme, tak vlastně hnedka v páté minutě tady má vlastně ukázku toho, jak s tím má problémy, že má žlutý dolary pomalu u každého teďka za poslední dobu. A je to problém, který jakoby už řeší dlouho, stejně tak jako Checkcloud, tady s tím má problémy, stejně tak jako Rotwellen, který o tom už udělal video, stejně tak jako třeba například Kerry, který měl trochu jiný problém, který si potom ještě rozebereme. Prakticky je to taky chyba YouTube, bych řekl. Jak říkám, bavil jsem se s Krajlesem, jsem mi k tomu říkal nějaké informace, protože prej to říš už dlouho. Jde o to, že prej tam hází nějaký úplně random věci YouTube, o tom, že jste ukázali prostě nahotu třeba, že mám Já vám asi k tomu řeknu přímo info, co se děje, protože asi jste si všimli, že aktuálně tohleto řeší úplně všichni jako YouTubeři a je to něco, co jsme teď dost detailně řešili s Jacobem, ještě s tím druhým editorem, s Tangentem a potom s Krylesem, který už jakoby o tom má nějaký info. Praxe se stalo to, strašně v rychlosti, pokud nechápete, jak fungují peníze na YouTube, jo. YouTube vás vyplácí za to, že vy máte nějaký počet sledování a v rámci toho počtu sledování tak se ukazují reklamy divákům. Extrémně easy. Prostě tam na ně jakoby co asi řešit. Podle toho, jaký děláte content, tak buď to tam máte nějaký konkrétní reklamy od někoho, nebo tam prostě máte nějaký náhodný mainstreamový reklamy a tak dále a tak dále. Třeba je vám asi úplně jasný, že pokud děláte let's playe z Minecraftu a Microsoft se rozhodne udělat reklamu na Minecraft Dungeons, tak asi budete třeba primárně vy jakoby ten target kanál, kde se budou zobrazovat ty reklamy. No, ale co se stalo teďko, tak je to, že začaly padat žlutý dolary, což znamená, že máte omezenou monetizaci na YouTube a dostáváte peníze akorát z YouTube Premium a z limitovaných reklam. Za prvý, já kvůli tomu extrémně promuju YouTube Premium, protože se prostě myslím, že to je vždycky nejlepší cesta, jak podpořit vašeho oblíbeného YouTubera. A ze výjimkou lidí, kteří mají vypnutou monetizaci úplně a mají akorát Patreon, jako je třeba Jim Sterling, ale prostě v rámci toho, že máte žlutý dolar, tak prostě máte výrazně méně peněz z toho videa, strašně zjednodušeně. A dopadá to potom tím způsobem, že prostě samozřejmě to padá celý, jo. A co se teďko děje, o čem mluví Huňáč, tak je to, že teďko začal YouTube a nám se to stalo teďko konkrétně taky, že začaly najednou nám vyskakovat úplný s**čky u těch demonetizovaných videí, to znamená dětská nahota, zoofílie, submisivní obsah, xenofobní nadávky, prostě a tak dále, a tak dále, a tak dále. A jakoby fakt úplný s**čky. Jo. Nejvtipnější na tom je to, že všechny tyhle ty věci tak se primárně objevují na videích, který s tím nemají nic společného. Takže třeba, já nevím, když jsem tady měl třeba odhalení Checklauda, co stojí za jeho obřím růstem,
tak jsme dostali za to strike, že to je sexuálně submisivní video. Sugestivní. The hell prostě, jo. Jakoby úplný s***čky. Takže takovýhle věci, které se tady aktuálně dějou, tak jsou dost debilní. Protože kdyby nám YouTube napsal, hele, v tom videu moc nedáváš, tak my s tím nemáme problém a vypípáme to prostě. Jestli tam rozumíte, jo. Ale toto prostě je pain. Bohužel, teďko se to řeší jako globálně, my to aktuálně kontestíme jako dost často a uvidíme, co z toho do toho vylezeno. Naštěstí to jedna jediná věc, kterou teďko můžu říct, tak je to, že aktuálně my dokonce i z těch videí, který mají žlutý dolar, máme nějaký drobný peníze. Něco málo z toho je, takže naštěstí jakoby jsme schopni, nebo teda já žiju z vás prostě, jo. Naštěstí Jacob je schopný z toho do toho normálně fungovat, ale bude to ještě asi jakoby zajímavý do budoucna, no. Jak to jako dopadne, no. Protože já mám takový pocit, že oni jako prostě najali nějakou strašnou spoustu brigádníků, který prostě jenom pípají a ťukají a už neřeší prostě nic dalšího. Protože nevěřím tomu, že by to kontroloval nějaký Čech. Monetizuje video. Pravděpodobně to Češi nekontrolují ty videa. Protože když se vlastně podíváme na můj kanál, tak takhle vypadá. Takhle prostě vypadají moje poslední videa a na Auročích mám skoro po každý jako zelený. Jo, u nás zvláštní, to úplně stejný. Ale no. Prostě jde o to, že vy si tady vlastně, když se na to kliknete, když se na něj kliknete a dáte si tady zpeněžení, tak si můžete požádat o roční kontrolu. A vy si to tady potvrdíte, že jste to zkontrolovali, i když si myslíte, že tam a prakticky se tady u toho videa, prostě to je zrovna reklama, tam chápu, že to bude mít žlutý dolar. Taky, že ty předtím jsem měl problém pouze jenom s tím videem, že tady bylo prostě CSGO.net video, který mělo prostě žlutý dolar. Jinak všechno mělo naprosto perfektní prostě zelený dolary, neměl jsem s ničím žádný problém, všechno jelo jako po másle, YouTube to krásně doporučoval a já jsem mohl dál rozšiřovat content mezi další lidi. A nevím, jestli teda jste pochopili zatím, co teďka jako vám chci říct, protože skáču dost od jednoho bodu k druhému, k dalšímu bodu, ale chci tím říct to, že prostě YouTube takhle tímhle způsobem ničí své tvůrce, nebo minimálně mě ničí kanál, já nemůžu prostě si teďka zložit nový kanál, protože já vím, že tu komunitu, kterou jsem si tady budoval už docela dlouho, tak prostě není tak loajální, není tak prostě přerostlá k mému jménu, aby prostě najednou z ničeho nic přišla na nový kanál, alespoň ta základní skupina, díky které bychom mohli dál rozšiřovat kanál. Bohužel takhle to prostě nejde u mě. Jsou třeba tvůrci, u kterých by to šlo jako třeba ne, Opat a Gnous a tak dále, ale samozřejmě nikomu by se chtělo ničit kanál, kde už mají rozjetý nějaká čísla. Bylo právě doporučení od Krajlasy, že bych chtěl zkusit založit můj kanál, to psal z počátku. Pak mi tam vyklíčil nějaký moment, že už to řeší dlouho. Kdo ví, jako, jak to funguje jakoby tady pro to Česko. Jde o to, že vy pokud si dáte ruční kontrolu třeba tady u těch žlutých dolarů, tak vám to vyhodnotí. Má hlas stejně, jak Opat, hrozně ma to irituje. Mě strašně vadí, jak huňáč není slyšet. Já jakoby fakt mám problém, proto jsem tak stichý, já se snažím to poslouchat a nevím, že čím to je. To má být demonetizováno to video. Potom můžete napsat akorát na support a tam to kontrolují úplně ty stejný lidi, takže vám to absolutně vůbec nepomůže. Tyhle ty videa, které já vám tady ukazuju, všechny tyhle ty mý videa, tam není nic špatně. Všechny sprostý slova jsou cenzurovaný. Třeba tady tohle video, který vyšlo dneska, má žlutý dolar a je to informativní video, kde je prostě jenom čistě CSko a mluvený slovo. U všech ostatních ty sprostý slova sice třeba jsou, ale jsou cenzurovaný. Tady mimochodem jsou tak 2-3 sprostý slova, ale nejsou vůbec cenzurovaný a má to zelený. Nechápu, co se tady děje, nechápu, jak to prostě YouTube řeší, jakým způsobem YouTube to kontroluje, nevím vůbec nic. Mně nejde o to, že bych z toho ztrácím peníze. Ano, prostě je to nějaká částka, s kterou bych třeba i počítal, ale není to nic převratného, co by mi nějakým způsobem do živobytí, co se týče YouTube a streamingu, nebo hlavně třeba právě toho YouTube nějak vadilo. Jde ale o to, že díky žlutým dolarům YouTube nedoporučuje videa. Což znamená, že si tady moje video a koukneme se tady na analýzy, vidíme, že moje video už dokonce OK, teďka už je doporučovaný 60. To jsme jako třeba úplně v pohodě, no. Já teď jako na to koukám, kolik jakoby huňáč má views, tak to je úplně Social Blade, to je úplně jakoby jiný level tohleto, že jo. Čau Dané, čus. Já se podívám, huňáč to má přímo, že jo. Huňáč, YouTube. Jo. Tak, kolik on má views za měsíc, reálně? No, tak huňáč má třeba 120 000 views videí za měsíc. Z toho polovina je adblock a z toho tak polovina je monetizovaná. Takže to je třeba 30, takže jenom abyste jakoby pochopili, jak to do toho v prd...
je, jo, tak on prostě má z YouTube měsíčně skutečně třeba $50, bez legrace. Jen abyste jakoby prostě pochopili, jak v ale prostě je v tomhle případě, jo. Tohle bohužel prostě je jedna z věcí, ze kterou se musí lidi potýkat. A když teďko najednou máte kvůli žlutým dolarům, nemáte ani těch 50, tak prostě jako je to k zamyšlení a ke zvážení, jestli to prostě má smysl dělat, jako dělat dál, protože toto to samozřejmě prostě jako potom dopadá na celou vaši tvorbu, že jo. No a když se prostě podíváme třeba my, tak ty krávo, já to vůbec nechápu tohle. Mám k tomu staroku. Je tady Dan, už jsem zapomněl mu vlastně říct nějaký příběh, jo. Dneska mi prosím vás volala paní manažerka pro influencery pro Cinema City. Neuvěřitelně pěkná ženská. Jako úplně absurdně prostě, jo. Jako fakt třeba jako 80. Tak a nebudu vám dávat její Instagram. My jsme řešili jako nějakou spolupráci společně, jako nějaký lístky zdarma do kina pro moje diváky a tak dále. A ona, když mi dneska ráno telefonovala, tak prosím vás otevřela ten rozhovor tím, že právě jsem dokoukala tvoji hodinu a půl dlouhou reakci na Kayumiho. Takže jsem na tebe nalagená. A já jsem se musel normálně začít smát, protože ono fakticky, já mám fakt pocit, že opravdu každý se koukal na ty naše reakce. Jakože my jsme fakt prostě museli trefit něco, co tady nedělá nikdo jiný, protože toto je neuvěřitelný. A jediný, kdo se nekouká na ty reakce, jsou děti. Prostě je to tak, jako z nějakého divného důvodu jsme prostě zrovna trefili tu cílovku lidí od 15 let vejš, který to prostě zajímá. Je to krásný, jako no. Ale Jacobi, taky bych se dal 9k dolarů měsíčně, ty vole. Ty p***čo, bylo nádherný, jako. 250 táců měsíčně z YouTube bylo super, no. Takhle teda dobrý to rozhodně není, ale dokáže to uživit jednoho člověka, no. To jako rozhodně. 10,8%, což je docela dost. Ty hodnotíš ty ženský, buď ráš do ní Mirka, ale prosím tě, kámo, to já ti tady klidně odhodnotím víc ženských, to jo. Víte, co se dneska stalo? Kámo, znáte k snapy o přítelkyni? Hele jo. Vám, že to bylo vidět. Máme jim se subama. Vypadá to, že si půjčila Péťu v účet a gifla si suba. Takže tímto bych rád poděkoval Péťovi za podporu tohoto kanálu. A můžeme pokračovat, jakoby, znáte to, čím víc ženských, tím víc ženských, jo, takže jdem dál. Reakce na přítelkyně ostatních streamerů. No, kdybych dělal reakci na přítelkyně ostatních streamerů, tak se tomu okamžitě vezmu Dana. Protože to je content, který by byl neuvěřitelný. Akorát teda jediný rozdíl by byl v tom, že bych pravděpodobně ten content nedělal na Twitchi, prostě jo. No, jsme. Já to teda rovnou líknu, jo. My jsme prosím vás měli úplně retardovaný a úplně debilní nápad, absolutně debilní nápad, že já jsem chtěl si k tomu vzít právě Dana a udělali bychom jakoby tier list píchatelnosti lolkových čampionů. A já věřím tomu, že by to byl normálně content, jako úplně absurdní content, akorát v této době, kdy teďko má každý ze všem problém, tak to asi odložíme, až se to trochu jako uklidní, protože a no znáte to prostě jako jo. Takže možná jako dobrý nápad do budoucna, ale zatím se to jako odložím. Ale ještě včera tam měl 40%. Mimochodem to video měl úplně krásné statistiky, ze začátku měl 21% míru pro kliků u zobrazení. Zaplať hňáčovi, protože mu kradeš views, tak a Gustave, a já ti k tomu řeknu, že to není pravda. Protože to funguje tak, že ty reakce na ty YouTube videa, tak paradoxně těm ostatním YouTuberům pomáhají. Ono to možná jakoby tak nepřijde, ale ono skutečně to tak je, protože dokonce i Huňáč, který sem dost často chodí, taky to klidně jako řekne, že on má nějaký video, který je třeba půl roku starý, já na něj zareaguju a potom najednou o to video se zvedne zase prostě trafik výrazný a on z toho má nový odběratele, nový views a tak dále a tak dále. Takže jenom jakoby informativně on takhle v prdeli je i přesto, že my mu tímhle tím vlastně jakoby pomáháme, když to řekneme. A takových content creatorů je tady hodně, jo? Tím jakoby neříkám, že vždycky je to OK. Například já třeba neuploaduju svoje reakce na Pavlovo vole, protože podle mě prostě nepřidávám nic jakoby zásadního k tomu contentu, ale jsou to určitě věci, ke kterým mám co říct. Za ní mimochodem všechno nad 11 už je prakticky hodně dobrý, že prostě tady tohle video má úplně super statistiky, ale nedostal se k takovému počtu lidí, protože ho prostě YouTube nedoporučuje. Proč ho nedoporučuje? Protože tam žlutý dolar. Proč by YouTube doporučoval video, z kterého nemá žádný peníze? Je to naprosto logický. To je to primárně,
co mě štve, protože se to videa nedostalo k takovým počtu lidí. Mám spolupráci s CSGO.netem a ta spolupráce spočívá na tom, že prostě lidi využívají kódy. Čím více lidí se podívá na moje video, tím větší šance je, že využijou můj kód na CSGO.netu, tím větší šance je, že budeme spolupracovat nadále, tím větší šance je, že prostě dostanu víc peněz a tak dále, prostě je samozřejmě to předražený, to ale musím to mít. Že mi asi tak chápete, že prostě můj propad o nějakých 70-80% zhlédnutí od nějakého června nebo května je dost rapidní. Momentálně mám na kanále 113 000 zhlédnutí a právě byl moment, kdy jsem měl 300 000 zhlédnutí, což není moc, což prakticky je dost málo na naší scénu, ale prostě stačilo to k tomu, abych prostě rostl nadále. A jenom teďka YouTube si řekl, ne, hodíme ti tady prostě žlutý dolary, užij si to, a videa, který by mohli být. Tak to já sice nesouhlasím, my jsme třeba měli 300 000, když já jsem ještě dělal hardstone videa. A teda můžu se přiznat, že ono to jenom padalo. A já mám takový pocit, že toto je prostě problém tvůrců, který dělají o content jenom z jedné jediné věci. Protože jakmile vás přestane zajímat ta jedna jediná věc, tak ten content vás přestává zajímat prostě. A to nemusí být nutně jenom hry. To prostě může být jako nějaký, já nevím, ty vole, teď jsem začal dělat jogu, tak třeba v momentě, kdy mi to přestane bavit, tak najednou třeba můj nějaký jakoby osobní zájem o to téma prostě spadne. Jo. A já mám pocit, že takhle to jako vypadá u všeho, že jo? To prostě může být jakýkoliv sport, jakýkoliv. Čete, vážně jste takový zvědě, že napíšete J omega lulga, ty vole. Normálně fakt, namaste, čáci, ty jo. Nemám slov. Prostě všechno je lepší s Twitchetem, všechno. Opravdu všechno. I sex by byl lepší s Twitchetem, prostě. Ach jo, co jsem jako chtěl říct. Jo. Za tohleto si ale může Huňáč sám. A je to kvůli tomu, že on by měl pochopit, že jako každý správný content creator, tak by měl diverzifikovat to, co dělá, jo. Konec konců, krásný příklad z praxe, tak bych řekl, že je třeba Xnapy a Breaksy. Kdy Xnapy začal v poslední době chápat, že není asi úplně ideální dělat jenom lolkový obsah. A tak začal dělat takový ty píčovinky, jako jsou recenze těch rapových songů a tak dále, prostě jo. Na české politice a spol. Tohle já samozřejmě chápu, že to nemusí být kvůli tomu, že by musel nutně Xnapy diverzifikovat to, co dělá, ale a bylo to třeba kvůli tomu, že byl v karanténě a nudil se. Nicméně jakoby sám on říkal, že prostě mu to pomohlo, že jo. Takže všechny tyhle ty věci, které prostě děláte, tak jsou velice dobrý. No a obvo prostě to, co děláme třeba my s Jacobem, tak to je prostě úplně. Já bych řekl, že to osobně asi úplně jiný level, který prostě trefuje jinou scénu a vypadá to, že to děláme dobře, což za což jsem jako hrozně rád prostě, jo, v tomhle tom. Potenciál, aby rostly, aby byly fakt huge, přestaneme úplně doporučovat. Fakt jsem naštvaný, už dlouho to řeším, vždycky od první takových momentů, kdy jsme ty žlutý dolary dostali společně se stříhačem, který je taky jakoby vytočený z toho, tak prostě jsme fakt hodně, hodně, hodně naštvaní, protože tohle vůbec nevím, jak to řešit, vůbec nevím, kdo mi má pomoct, zkoušel jsem psát na Twitter, každopádně, když se podíváme prostě na můj tweet, tak prostě jsem tady psal, že mám prostě furt problém, protože už jsem tam psal předtím jakoby jeden a oni mi prostě odepsali nějakou automatickou zprávu, prostě že se můžu odvolat prostě na ruční kontrolu, což jsem jim tam psal prostě už několikrát, že prostě tu ruční kontrolu už jsem prostě zkoušel dělat, ale prostě furt to nefunguje. Předtím jsem jim psal ještě jeden tweet, kde prostě psali, že OK, už to že prostě nějak opravili tady ten ty porty na ty videa. Si zkusím odhlásit přihlásit. Já jsem to udělal dvakrát, napsal jsem jim, oni se mě zeptali, a vážně jste se odhlásil a přihlásil. A já prostě jsem se jenom chytal za hlavu, prosím, kdo mě takhle trestá a prostě tam jakoby ten Twitter, kde odpovídají lidi, tak je stejně tak jako super jako YouTube a jejich algoritmus. A mimochodem, co se týče Kerryho, tak ten to měl trochu jiný, ten chytil na jednu demonetizaci u všech videí, viděl jsem na to, že zahraničí. Co je tato za člověka, ty vole, který má 200 000 views na českých videích, ty vole? Kerry? No vůbec jsi neříká, ty vole, jakože to je strašně moc tato prostě. Já se podívám, ty vole, protože to vypadá zajímavě. Tohle je on? Koukám, že reagovali na Ondera. Teď patří mě. Co to meleš ty p***čo, jakže děláš něco dobře, jediný co děláš je to, že dáváš do každého druhého videa můj ksicht a napíšeš k tomu, že jsem zavraždil člověka. No tak jen máš přestat zabíjet lidi, ty k***téne, že jo, a nebuď tě tam dávat, ty jo. Ježišmarja. Děkuju, Dané.
Ale tohle je nemožný snad, ne? To je český YouTubeový kanál, který má třeba skoro 1 000 000 views na videu. To je strašně moc, se dá tohleto. Zná ho někdo? Můžete mi to někdo jenom jako nějak prostě popsat, protože tohle jako je fakt insane. Je to ta pravda, že my taky jako na některých videích máme třeba 150 tisíc prostě, už teďko. Ale tohle je fakt jako zázračně hodně a vypadá to, že jo, jasně, už to chápu. On teďko někdy něco trefil, to bylo asi tímhle tím videem a nachytali ty views všechny ty jeho ostatní videa. Takže to je prostě nějaký teďko nový člověk, který začal dělat před rokem content a vypadá to, že trefil zlatou žílu. No, tak hodně štěstí, brácha teda. Proč ne? Jo, dokoukáme to. Na to dělal pár lidí videa, tam on udělal tady ten tweet, kde to taky napsal a hned tam mu odepsali ženka, že OK, že se na to podívají, blablabla. Prostě a druhý den prý to bylo OK. Absolutně nevím, jak to mám řešit. Řešil jsem to i s partnerskou sítí Vedadu, pod kterou jsem. Absolutně neví, co s tím mají dělat, neví, jak to vyřešit. Ničí mi to totálně kanál, ničí mi to statistiky, nedoporučuje to tak, jak má. Prostě tady tohle video má raketový start, 5000 zhlédnutí do pár hodin, ale prostě se to zastaví. U všech content videí, který jsem měl a měli potenciál k tomu, aby vyrostly, třeba tady to, tak prostě má tam žlutý dolar a tak dále. Mimochodem, ty dvě videa měly zelený dolar asi týden, ale nejenom mají žlutý dolar, taky vůbec nevím, co se. Jo, tak je to taky se stává. Pokud se ptáte, jakoby, že OK, oni vám píšou něco za ten žlutý dolar, nepíšou vám nic. Tady je jediný, co prostě tady, prostě nic vám nepíšou, tam nám nepíšou důvod, tam můžu napsat jenom jako, že prostě ať se podíváte co, jakoby na to, co potenciálně děláte špatně, ať si na to dáte pozor. OK, co tím chtěl tady básník říci, co tím chci říct já, je asi to, tady minimálně ta první věc je to, že... Já tak no, jenom řeknu pár věcí. Za prvý, dá se požádat o interní review, což děláme my teďko se všema těma videama. Je to předražený, zkoušíme... ale musím to Itači, mít. Děkuju, brácho, děkuju. Zkoušíme prostě různé formy, jo. Buď to tiketem, nebo to děláme přes live chat, přes googlácký a tak dál. Většinou vám prostě řeknou, že to nevyřešej a že to pásnou dál. A potom na základě nějakého interního review, tak buď to vám ten žlutej vrátí nebo nevrátí. Co se teďko teda začalo stávat, tak je to, že teďko nám začali zpětně monetizovat nějaký starý videa. Takže je pravděpodobný, že prostě opravdu tam vzniknul teďko nějaký bordel tady u nás a začali to aktuálně prostě řešit. No. Do hajzlu, to jo, ale tak jako víš, že ty maily teďko chodí častěji, jo, takže prostě uvidíme, kam se to pohne, no. Já sám jakoby taky nevím, ale zase je pravda, že naštěstí, my nejsme závislí na YouTube, my jsme závislí na Twitchi, takže všichni, co jsou tady prostě s náma každý den a všichni ti, co sabujou nebo giftujou, tak to jsou ty největší králové, ale tím jakoby neříkám, že mě to nesere prostě, jo, protože já bych samozřejmě rád, aby tady Jacob na z YouTube dvakrát tolik peněz, protože ty prachy se zaslouží. Prostě, jo. A tak bychom mohli jakoby mluvit o tom dál. Je to konec konců prostě pořád do kolečka jedno a to samý. Je to jedno a to samý. Prostě vždycky, když se něco takového děje, tak je to vždycky prostě problém. Zítra, tedy 15.7. od 14.00 bude 24-hodinový stream na mém Twitchi. Chci to říct proto, nebo hlavně říkám to proto, protože dneska vím, koho budu hostovat. Musím se asi teďka víc apelovat na ten stream. Streamu už teďka dost od odpoledne do noci nebo. Kolikrát i do rána ten stream na tom Twitchi je. Pokud chcete se připojit do super komunity, pokud chcete být součástí super lidí v chatu, chcete si pokecat, protože vždycky tam ty lidi jsou, nudíte se, máte rádi CSko, rádi koukáte na Face City, tak doražte, protože tohle se to tam nejde nejčastěji. Dost malduju té hry, dost jsem toxic, ale jinak se snažím vytvořit co největší, nejlepší přím. Nějakým způsobem prostředí pro vás, takže doufám, že se tam uvidíme tu středu, uvidíme, jaký content tam ještě bude, pravděpodobně natočíme něco na YouTube, a to by většinou taky sranda, nějaký jedna V1, Wingmany společný, je to předražený, společný, ale to tam musím zítka, to mít. Ale prostě ten content tam je, takže opravdu od odpoledne do noci každý den, budu moc rád, když se tam připojíte, když mě třeba i podpoříte nějakým způsobem, alespoň tím, že tam budete, tak budu velice rád, protože teďka budu se muset snažit asi fakt dát co největší úsilí do toho, aby nějakým způsobem jsem rozjel Twitch, protože asi moje 8letý působení a 8letý snažení na YouTube bude takovým stylem a takovým způsobem do kytek. Jsem z toho dost zničen a nevím, co s tím mám dělat. Takže pokud alespoň mi to vrátí, dámy a pánové, tím, že budete chodit na streamy, já vám budu nesmírně moc vděčný a doufám, že si to společně užijeme. Takže pokud nechcete přijít o mě, pokud nechcete přijít o můj content a nechcete, abych se ztratil v zapojení YouTube, tak doražte na stream jakýkoliv den. Pokud ten stream není a mám day off, což už se dlouho
dlouho nestalo, ale možná si dám vždycky době pauzu, tak to dávám na Instagram, takže sledujte i Instagram. A dámy a pánové, zítra 15.7. o 14.00 se doufám všichni, kteří sledují tohle video, uvidíme na 24-hodinovém streamu. Pokud tam vydržíte celý 24 hodin, dám VIPčka, uvidíme, jestli pro vás připravím ještě nějaký ceny nebo nějaký bonusy, to se ještě domluvíme v průběhu asi, a pokud se tam přijdete alespoň podívat, abyste viděli, jestli se vám ten stream bude líbit nebo ne, tak já budu jenom a jenom rád. Díky moc, že jste dokoukali tohle video až sem. Lajkujte, komentujte, odebírejte, sdílejte, pokud tohle nebude mít zelený dolar, tak nevím, co s tím mám dělat. Díky moc, dámy a pánové, mějte se a zatím ahoj.